Horizont 7, hned pravá 2.30. Pravá 2.30, brzda za značkou levá 7C, do 7, levá 7C7, pořád doleva, 50, pravá 7, pravá 2, horizont pravá ostrá. Co to je? Dobrý, jeď. Ty vole, píčo, nemůžu. Já jsem debil. Ty to nemůžeš, že to není ono. Kde jsme? Tady jsme, pravá 8 něco. 20, pravá 8. Tu postá. Jo. Levá 6, 6, 7, C. Do pravý 6, C. Levý 6, C. Pravá 6, C. Tohle je pravá 8 ostra. Teď bude levá 7, 6, 7, C, ne? Jo. 6, 7, C, do pravý 6, C, levý 6, C, pravá 6 dlouhá, hned levá 6 dlouhá pro brzdi, utáhne do 6, C, do pravý 6, C. Jo, to je ona. Dlouhá, utáhne 6, C. Dobrý. No, teď bude retarder zleva, dobrý. Retarder zleva a levá 7 na široký. Levá 7 na široký do pravý 6 a ven. 30, pravá 6 plus, ven. A 30, levá 6 plus, volně, dlouhá. Levá 6 plus, volně, dlouhá, do levý 5. Do pravý 6 plus, dlouhý pro brzdi. Pravý 6 plus, dlouhý pro... Do brzdička, pravá 5. Brzdička, pravá 5. Hned levá 6C. 20, pravá 6C ven. Hned levá 6, přes horizont. Na horizont středem, 30, pravá 4. Levá 5, pravá 3. Hned horizont levá 5-6A. Levá 5-6A. Hned pravá 6A ven. Hned horizont středem. 50 retarder u značky. Levá 7C. 30 pravá 4. Je 50, levá 5. Pravá 4, 50. A pravá 6A dlouhá. Levá 1, pravá 3. Hned horizont, levá 6 plus volně, hned kolem šipky, pravá 6 a ven. Levá 5, hned horizont, pravá 4 a levá 6 a. Pravá 6 plus, probrzdi, levá 6 po levu, hned pravá 8 odboč. Levá 6 po levu, hned pravá 8 odboč na šatolinu. Do pravý 6, no levý 6 plus, 20 horizont, pravá 5, 6, probrzdi volně, ne trávou. 5, 6, probrzdi, levá 6, OK. 30, pravá 6 na můstek, na horizont po levu, 20, dobrý, dobrý, pidu, jo. 20, horizont po levu, 20, pravá 5, do levý 3, probrzdi, horizont, hop, rovně na asfalt. Hned pravá 6, OK. Hned levá 7, to je ostrá. Horizont levou, hned levá 4, 80, levá 6, levá 6, 20, pravá 3, levá 5, přes sloup svižně, kolem sloupu svižně, 60, pravá 7, utáhne do 8, hrb, 30, pravá 5, přes horizont ven, do levý 6 plus, a 20, pravá 6 plus, cut, cut, do levý 6 plus, pravá 6 plus, cut, cut, probrzdí levá 7, 7, C. Do pravý 1 na horizont, levou, levá 5 dlouhá, probrzdí a 10, levá 7, C trávou. Levá 7, C trávou, pravá 8,